Nazdar, kopita. Super trénink, kluci. Super trénink. Jenom jsem vám chtěl říct, že jsem tady pro vás. Vůbec se mě nebojte na cokoliv zeptat. Nemusíte mi vykát. Žádný pane Lavický, to je úplně zbytečný. Jenom moje lavy, vy říkejte. Julda ne, to je jediný. OK? Hele. Když jsem přišel z vyšší soutěže, hrál jsem za Spartu, což se asi nikomu z vás nepoštěstí. Mám několikanásobně vyšší plat, než vy všichni dohromady. Chci být týmovej, OK? Kde je kapitán? Já. Ty jo. Ne, tak já to samozřejmě respektuju. Když třeba budu střídat za rozhodnutýho stavu, když dám třeba hat-trick, 3 góly a budu si jít užít ovace, tak pásku dám samozřejmě tobě, OK? Tak fajn. Uklízejte si tady, kluci. Jo? Tak zatím.